Tak a je tady další perfektní den u nás doma ve Studenicích. Většinou je tady po ránu klid, ale někdy, nebudete mi to věřit, někdy vidím sněhuláky. Ale já jsem na ně připravený. Já vám přitopím, vy bestie mrazivý. Zažeňte noční můry o plýtvání energiemi. I Tonk má výjimečné tepelně izolační vlastnosti, díky kterým ušetříte. Užívejte si teplo domova z i Tonku. Přesvědčte se na netoptezbytečně.cz.